Nabitý program čekal na šardické seniory v rámci pravidelné besedy, kterou pro ně pořádá vedení obce. Letos se o doslova kouzelnou atmosféru nepostaral nikdo jiný než samotný prezident Českého magického svazu Jirka Hadaš. Program besedy zakončilo vystoupení místních mažoretek. Jedná se o besedu ze seniory, kterou pořádáme jednou za rok, je to vždycky na jaře a v letošním roce jsme se rozhodli, že uspořádáme ještě na podzim besedu ze seniory, protože máme připravenou přednášku s místní charitní pečovatelskou službou na téma pečovatelské služby a co by seniory zajímalo tady v této oblasti. Je to už tradiční setkání, které pořádáme, řekla bych, 8. rokem. Jedná se o to, že ti seniori v tomto přechodovém období, kdy ještě neskončila zima, nezačalo jaro, tak volali potom, aby se mohli sejít. Oni si tady pobesedují, vždycky máme připravený nějaký zajímavý program, aby potom po skončení toho programu si měli o čem povykládat a hlavně by si mohli tady pobesedovat. Když už jsme u toho zajímavého programu, co to bylo tentokrát? Tak letos měli jsme tady pana Zdeňka Junáka, byli tady různí umělci, v loňském roce jsme tady měli manžele Grufíkovi, kteří zpívali. Snažíme se i volat místní cymbálové muziky, mažoretky, prostě místní spolky. A v letošním roce jsme se rozhodli pro pana kouzelníka Hadaše, protože jsme si říkali, že je to opravdu něco nového. On u nás vystupuje dosti často pro děti, takže jsme proto zvolili pana kouzelníka. Ale vždycky se snažím těm seniorům sdělit, řekla bych, osobně, co připravujeme a jsme tady připraveni i pro ně poskytnout nějaké služby, informace, co je tíží. Takže to je smyslem tady této besedy. Seniori zde mají k dispozici i dotazníky, co s těmi získanými daty potom, jak je využijete. Tak my jsme zapojeni do místní agendy 21, to znamená, to je to propojování a vlastně informace od občanů a seniori, když používají mobily i internet, takže přece jenom je lépe jim dát tištěný dotazník, oni nám odpovídají vlastně na otázky. Nás zajímá, jak jsou spokojeni s kvalitou života, co je nejvíc tíží a pak tedy tato data používáme pro přípravu rozpočtu a budování nebo plánování investičních akcí. Hned v úvodu besedy starostka Blažena Galiová informovala místní seniory o aktuálním dění a po ním pódium obsadil kouzelník Jirka Hadaš. Ten si pro diváky připravil zábavnou a hlavně interaktivní show, do které neváhal zapojit také publikum. To je taková seniorská, aby to viděli i nadále, to hlutáš. Začarujte, řekněte čáry máry, fuk. Čukněte do toho pytlíku. Počkej. To byl balet, pytlík, Maruško. Neba. Ale vyzkoušíme, jestli to funguje, že jestli máte kouzelný talent, tak ty šátky... Ne, zmizeli. Ale nezmizeli, nevadí, tak zkusíme to ještě jeden. Vezmeme zelený, počkat, Maruško! Vy máte vážně kouzelný talent. Vy jste ty šátky kouzlem spojila dohromady. Byl tam zelený, modrý, žlutý i červený. Velký potles pro Marušku! Jak to? Už jsem mu říkala, že bych teda chtěla příště nový šaty, ať si mě vybere na to, že jako nový šaty bych chtěla. Že toto jako... Ty nový šaty by se mě velice hodila, aspoň troje. Takže uvažujete o stálém angažmá? No, kdyby jako já ještě pracuju, jako já jsem důchodka, ale pracuju, ale soboty, neděle mám volný, takže to bych mohla. Na tým se mě líbila ta škatulka, jak se ztratila. Víte, mojí ho někdy mohla tak dolečo našroufovat, chvíli nechat, no co? Ono už se to opakuje po několikáté, navštěvuju každý. Myslím si, že ta informace pro nás starších, řekněme, že stáří je i nějaký takový trošku provázený nějakou tu nemocí, třeba konkrétně u mě s očima a tak dál. Takže rád si vyslechne to mluvené slovo, který je sdělený, protože já třeba noviny nebo program nepřečtu. Takže domnívám se a myslím si, že je to hojně navštěvovaný. Co se vám dneska nejvíce líbilo? No ty mažoritky mali aj ten kouzel, no všecko, tak vesměs všecko. Takže to byl dobrý nápad, pozval jsem kouzelníka? Ano, pro nás tady, že? Pobavilo vás to? Ano, bylo to pěkný, no. My už jakoby staří důchodci, co už, kde už můžeme být, že? Tak tady se pobavíme a tak je to, no. Dobrý to bylo.